pozice jste se ujel skvěle a já bych byl rád, kdyby jsme v tom pokračovali. A co kdybych tady tak prostě jenom jako byl? Klidně budu mentorovat, klidně je budu i učit teda, pokud si to přejete, ale že bych prostě nebyl součástí té vaší rychlé roty. No a já bych byl radši, kdybyste byl. Proč? Protože někdy nechcete splnit úkoly a takhle by to šlo líp. Já si myslím, že to nemusíme rozlousknout teď hned, ne? No já bych byl radši, kdyby jo. Já bych byl radši, kdyby ne. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iprima.cz. Je na co se dívat.